Před necelým měsícem šokoval Josef Černý cyklistický svět. V 19. etapě Giro d'Italia zaútočil excelentní časovkář 23 km před cílem a svou časovku jednotlivců v etapě dotáhl 27-letý cyklista s náskokem 18 vteřin až do cíle. Splnil jsem je vlastně můj dětský sen, vyhrál jsem vlastně etapu, 19. etapu na Giro d'Italia. Takže určitě se mi to splnilo, jsem plný prostě euforie, emoci ještě teďka. A doufám, že se mi to zase podaří, protože to bylo neskutečné, hodně lidí mi psalo, hodně jsem tomu obětoval, takže se mi to vrátilo a doufám, že i do budoucna vyhraju další etapy. A doufám, že teďka uvidíme, jak to bude s tou situací, někde podepíšu a budu zase reprezentovat jak vlastně Uherský Brod, tak i Českou republiku v zahraničních akcích. O novém domově v Uherském Brodě mluvil jeden z nejlepších časovkářů světa z novináři i po fenomenálním říjnovém triumfu v Itálii. My samozřejmě jsme rádi, že máme tady takové občana úspěšného sportovce, cyklistu. A přiznám se tomu, že jsem nevěděl, že občanem města Uherský Brodu až poté, co vyhrál tu etapu na Giro d'Italia, tak o tom začali psát média, že se vrací do Uherského Brodu. Tak jsme začali zjišťovat a skutečně je tomu tak, že od letních prázdnin se pan Černý stal občanem města Uherského Brodu. Vítězstvím na Giro se Josef Černý zapsal do historie české cyklistiky. Na další úspěchy se hodlá připravovat také na slováckých silnicích a cyklostezkách. Mám to tady celé projeté, jak směrem na Luhačovice, na Zlín, tak i na ten Buchlov, na Pálavu. Líbí se mi tady ty Bílé Karpaty, ta příroda. Přítelkyni jsem tady poznal, máte tady pěkné holky, takže tady toto se mi tady zalíbilo a jsem nadšený tady z toho kraje. Určitě se mi tady líbí, jak ten terén na to trénování, tak i prostě ty památky a Námoz Komenský tady nahoře. Dnes už právoplatný Broďan Josef Černý přemýšlí i o budoucnosti, až se ze silnic Tour de France, Vuelty, Giro d'Italia, mistrovství světa nebo olympijský her do Komenského města vrátí nastálo. Je to jeden z mých nápadů, že bych mohl trénovat třeba mladé děti nebo takhle věnovat se jim, ukázat jim prostě ty zkušenosti, co jsem za tu dobu své kariéry nabral, takže je to v plánu. No. Tréninky v Bílých Karpatech s cyklistickou hvězdou mohou být šlápnutím do pedálů na cestách slováckých talentů k vrcholům v Alpách nebo Apeninách.